Čau všichni, tady je Vysou Set a vidíte u videa, kde se podíváme na top 10 největších boss fightů, které jsme mohli kdy ve hrách vidět. Pod číslem 10 se skrývá hra Infamous 2, která se na nic nehraje a jednoduše přináší pokračování podařeného titulu. Stejně jako v případě prvního dílu je před vámi otevřená third person akce ve stylu GTA, která brnká na superhrdinskou notu. Místo střílení kulek hlavní hrdina metá z dlaní elektrické výboje a před vozidly dává přednost pěšímu přesunu. Je to zdravější a navíc k čemu auta, když dokážete šplhat mršněji než hyperaktivní veverka a ještě díky elektrickým superschopnostem můžete svištět po trolejích a drátech rychlostí přímo závratnou. Teď už ale něco k těm slibovaným monstrům. Apokalyptická stvůra jménem Beast si to dusá ulicemi Empire City a hlavní hrdina Cole se snaží žhnoucímu gigantovi postavit. A právě proto se v městě New Marais snaží najít nějakou zbraň, kterou by mohl použít proti téhle nezničitelné stvůře. Samozřejmě se setká i s dalšími monstry, jak můžete vidět ve videu. Pod číslem 9 se skrývá zběsilá akce Devil May Cry. Světu tu vládnou démoni, lidstvo vlády jako loutky prostřednictvím dluhů, návykových limonád a burcujících televizních zpráv. Naštěstí je tu ještě temná organizace jménem The Order, která vidí skrz tuto zástěnu a chce proti skrytým démonům bojovat. Její hlavní zbraní se má stát mladík jménem Dante, potom jak démona anděla, který jako jediný dokáže hlavního pekelníka zničit. Série Devil May Cry byla vždy chválena za svůj soubojový systém, který nabízel pestrou paletu komp, přesné ovládání a dokonalou odezvu. O DMC, což je poslední díl, se dá říct to samé, záběry z něj vidíte tady a můžete vidět, že opravdu s těmito velkými monstry se tu také nešetřilo. Máme tu dále číslo 8 a pod osmičkou se skrývá hra nebo spíš herní série Resistance. Pro majitele konzolí od Sony je ta hra stejně typická jako například hra Halo pro konzole Xbox. Na planetu, jež si říká Modra, a již konstelace vůči slunci umožnila rozkvět fauny a flory, jednoho dne, který může být nazýván třeba temným, se útočila rasa, která nedobrá je. Rasa, již morální hodnoty jsou obskurní a vládnou jí velcí uchylové. Ti se zavázali, že vše původní na modré planetě zahubí a vytvoří si zde svá letní sídla. Pro milovníky postapokalyptických her je tohle jasná volba a když k tomu připočteme ještě tyhle obrovské monstra boss fighty, rozhodně nemůžete šlápnout vedle. Však uznejte sami, v kolika hrách jste viděli takhle impozantní monstra. Číslo 7 nám přináší bezesporu skvělou akční hru Lost Planet 2. Gigantická monstra, neuduchající akce, nádherné prostředí. Hra vás provede po několika různých místech od zasněžených plání přes opuštěná města až po vyprahlé pouště nebo zelené džungle. Na variabilitu prostředí si v žádném případě nemůžeme stěžovat. Co se týče bitev s řádně velkými nepřáteli, můžete se připravit na to, že jedna rána a je po vás. A v téhle hře jsou bossové opravdu velkou výzvou a nebude výjimkou, když budete prosit všechny svatého pomoc. Však uznáte sami, určitě na co se dívat a s čím bojovat, protože monstra v téhle hře jsou opravdu gigantická. Na šesté příčce se umístila série Gears of War, která se stala pro Xbox obrovsky úspěšnou sérií. Jedná se o third person střílečku, která standardizovala systém krytí, kde se schováváte za stěny, krabice, bedny, bunkry a všechno možné a s klidem v duši můžete odstřelovat všechny nepřátelé, které na vás přicházejí. Samozřejmě ani v téhle hře nechybí obrovská monstra, jak můžete vidět ve videu, a myslím si, že souboje s nimi vám dají pořádně zabrat. Ti z vás, kdo mají rádi hru ve dvou hráčích na jedné konzoli, si v téhle hře přijdou taky na své. S Marym jsme se u ní hodně natrápili a navstekali, ale myslím si, že pokud hledáte dobrou hru pro dva hráče, kde budete moct bojovat s velkými monstry, s touhle hrou rozhodně nemůžete také šlápnout vedle. Dostáváme se do první pětky, kde na nás čeká skvělé RPG s otevřeným světem, které se jmenuje Dragon's Dogma. Pokud se vám líbil Skyrim, ale mrzelo vás, že v nich není dostatek velkých a silných monster, v téhle hře se jich dočkáte vrchovatě. Problém je ale v tom, že se neskalujou zároveň s vámi, ale hned na začátku hry můžete narazit na tak silná monstra, že jedním úderem vás normálně smetou z povrchu zemského. Není výjimkou, že samotné souboje s těmito monstry trvají i několik desítek dlouhých minut a satisfakce za jejich poražení je opravdu obrovská. Takže pokud chcete otevřený svět, velký mapy, velký monstra, těžké nepřátele, rozhodně šáhněte po téhle hře, protože všeho se tady dočkáte opravdu vrchovatě. Těsně pod stupní vítězů na čtvrtém místě se umístila herní série God of War, ve které se ujmete role bývalého boha války a vyrazíte na tažení proti vládcům Olympu. Ve hře se setkáte s mnohými antickými potvorami a také s mnohými antickými bohy.
A jak už to v těchto hrách bývá, se svým hrdinou Kratosem vám nezbyde nic jiného, než je všechny porazit. A to včetně nejvyššího boha a nejznámějšího boha, vašeho otce Dia. Nebo co Hades, Poseidon? Žádný problém, Kratos si se všemi poradí a pokud máte rádi obrovské bossy, rozhodně se na tuhle hru blíže podívejte, protože si připravíte jedinečný zážitek a myslím si, že tohle je jedna z her, které se rozhodně nevyplatí vynechat. Tím se dostáváme na stupně vítězů, kde třetí místo obsadila série Dark Souls potažmo Demon Souls. Myslím, že tuhle hru není potřeba nijak víc přibližovat, ti, co jsou na našem kanále trošku zběhlí, tak moc dobře ví, o kterou hru se jedná. Kdybyste přece jenom ještě váhali, jedná se o tu hru, která způsobuje tolik vztekání, nervení, nadávání, frustrace, beznaděje, nadšení. Tolik emocí jako v téhle hře jsem zažil v málo které a myslím si, že ti z vás, kteří mají rádi boss fighty a celkově velkou výzvu, určitě by měli šáhnout po téhle hře. Je příznačná právě svojí obtížností a myslím si, že ohledně boss fightu není hra, která by byla náročnější. Takže kdo má rád takovou výzvu, tak jak jsem říkal, rozhodně se na tuhle hru podívejte, pokud ji ještě neznáte a rozhodně si ji zahrajte, můžete si zahrát jak na konzolích, tak na počítačích, kde vám je to milejší. Na druhém místě možná pro některé překvapivě se umístila herní série Monster Hunter, která se především v Japonsku stala obrovsky populární. U nás ji ovšem moc lidí nezná, ale s každým dalším dílem se ukazuje, jaká je to škoda. Monster Hunter je totiž oslava hardcore RPG, které se dá hrát stovky hodin, dají se v něm vyrábět meče, brnění, pasti a hlavně tedy lovit obří monstra. Dá se říct, že tahle hra definovala takový podžánr lovení monster, ale pokud chcete zajít opravdu až ke kořenům, rozhodně se puste do jedné z her ze série Monster Hunter. Je to prostě výborné RPG ze staré školy, které zaujme nejen propracovaným craftingem, ale i zábavným lovením příšer. A pro skalní fanoušky RPG žánru je to rozhodně hra, kterou byste si neměli nechat ujít. Nezbývá nám tedy nic jiného, než se podívat na hru, která se umístila na prvním místě a podle mě se jedná o nejlepší hru, co se týče boss fightu a bojování s obrovskými monstry. Tou hrou je hra Shadow of the Colossus. Celá hra je o tom, že vámi ovládaný hrdina musí za pomoci svého meče, luku a koně porazit 16 obrů, žijících v opuštěném prokletém údolí. A skutečně k tomu máte pouze jeden meč, jeden luk a jednoho koně. Máte je hned od počátku a žádný další předmět nezískáte. Celá hra vlastně pozůstává pouze z 16 soubojů a váš hrdina nemá žádný inventář předmětů, speciální magické útoky a nemůže si nikde koupit lepší zbroj. Tahle jednoduchost je ale to, co dělá tuhle hru geniální. Cesta ke každému kolosu není nijak nebezpečná, nic vás neohrožuje, nemáte žádný časový limit. Kuň se nemůže unavit nebo někam spadnout. Prostě jen dlouhé minuty jedete obrovskou krajinou. Ale to je fantastický snový zážitek, který překonává skoro vše, co jste ve hrách kdy viděli. O hře by se dalo povídat desítky minut, ale kdo si ji nezahrál nebo ani neviděl, nikdy nepochopí, jak je tahle hra skvělá. Pokud máte PlayStation 2 nebo PlayStation 3, je 100% povinnost si tuhle hru pořídit a na vlastní kůži se přesvědčit, proč se tahle hra umístila na mém prvním místě.